Třetí červencovou sobotu zaplnili Jindřichův Hradec lidové kroje a hudba. Opět po roce ve městě propuknul folklorní festival. Pořádající Jarošovská krojová družina do Jindřichova Hradce sezvala folklorní soubory a další hosty z různých koutů Čech. Tentokrát jsou to soubory Radost z Kamenného Újezda, soubor Bystřina ze Zlivy, Mladá dudácká muzika ze Strakonic, soubor Salajka z Damořic, to jsou Moraváci s cymbálem, no a pořádající krojová družina z Jarošova nad Nežárkou. V průvodu půjdou i baráčníci z Jindřichova Hradce. Setkání folklorních skupin bylo zahájeno moravskou besedou na Masarykově náměstí. Následoval průvod Panskou ulicí na náměstí Míru, kde se každý ze souborů představil s jednou písní. Procesí pak pokračovalo Svatojánskou ulicí do prostor minorického kláštera, kde začal přímo vlastní festival. Moderuje a celým odpolednem provází pan Libor Soukup a soubory mají připravené takové 20-minutové bloky a střídají se za sebou. Začíná Jarošov, pak jde Radost, pak jde Salajka, potom nastupuje Mladá dudácká, Bystřina a zakončí opět Salajka. Letošní ročník festivalu byl zvláštní sestavou hostů. Všechny pozvané soubory přijeli do Jindřichova Hradce vůbec poprvé. My jsme krojovaná skupina a taneční soubor folklorní z Kamenného Újezda, folklorní soubor Radost. My nemáme přímo tematické vystoupení, ale máme směs lidových písniček z jižních Čech. My jsme tady poprvé a jsme velice rádi, že jste nás, nebo váš místní soubor, že nás pozval, protože máte velice krásné město a je tady prostě nádherné okolí. A naše skupina se skládá vlastně někdy ze dvou těles. První je taneční složka folklorního souboru Salajka a doprovází nás cymbálová muzika Babí lom. A taneční složka je z obce Dambořice a Babí lom je původně ze Stavěšic. Oboje dvoje jsou to dědiny vlastně na Kyjovsku. Každá z pozvaných folklorních skupin měla vlastní hudební doprovod. Mimo tance a zpěv souborů se v areálu kláštera rozezněly i klarinety, dudy, zpěv a smyčcové nástroje mladých dudáckých muzikantů. My jsme přijeli ze Strakonic, jmenujeme se Mladá dudácká muzika a přivezli jsme sebou písničky převážně z jižních Čech, tedy z Prácheňska konkrétně, ale i ze západních Čech, z Chocka. Folklorní festival již neodlučitelně patří k letní nabídce kulturního a společenského dění ve městě. V Jindřichově Hradci proběhl již po sedmé. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika.